Vánoce se ponose, milované Vánoce, Ježíšek poletí okolo nás, dobře ví, že je tu vánoční čas. Zima vůbec nezvá, poloce k nám přiběhla, i celou věc se kraje, a je lampou pokudně hlají. Zvone svojí píseň synká, synky linky houpe se, plohaničku pro Martinka to pak dálky přinese. Krabice se v rohu krčí, co pak v ní může být? Ježíšek jí velkou pentlí stihl krásně ozdobit. Tento psát neumí tak jako já, své psání na kresky za okno dá. Zastaví poslouka, tak přijde blíž, na všechny dálečky tejnou má sklíž. Okna zimu posolujem, něco ohní namalujem. Sněhu láka bílý sníh, nebo děti na saních. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejte přátelé. Celým příštím dlouhým rokem, ať vás tě